Zdravím opět u Farmingu. Včera mě jeden známý poprosil, jestli bych neopravil jeden mod. A jedná se o malinkou biostanici. Chtěl jsem ho poslat tam, kam slunce nesvítí, protože už jsem jednou říkal a psal, že napřání nedělám. Ale tady ta bioplinka je skutečně malinká, tady tyhle ty jámy, ty jsou k ní. Ty jsem tady takhle narychlo zaves, aby bylo vidět, že ty jámy neprotíkají. Tady sice to propadlo takhle těma prknama, ale to nemá vliv na dělání dětí ani válcování plechů. Že jámy jsou v pohodě. A u ty bioplinky byl problém, ale mě se sem... No já to tady takhle ještě trošku porovnám. U ty bioplinky byl problém, že nešla koupit. A nešla koupit z toho důvodu, protože nejde zřejmě teda, nejde z řepy vyrábět elektro a metan. Tady to jsem prostě vyřadil, tyhle ty dvě funkce od řep. Jo. No, tak jsem si opravil jámu. No, pěkně jsem to tady vykous. No a jde se postavit, no. Je fakt šikovná malinka, dám ji pod video. Autoři je nějaký Berny SCS a Zetor 6245. Tak doufám, že se neurazí, že jsem si do toho zavrtal a zveřejnil. Je to tady tato malinká bioplinka. To udělám takhle, aby se sem dalo líp jezdit. Jo, přidaná je tady opět sláma, tráva, seno. Tuhle cukrovou řepu, tady tohle to jsem prostě musel odstavit. Protože to skutečně, když to tady u té řepy bylo, tak ta bioplinka skutečně nešla koupit. No a samozřejmě tady tyhle ty blbosti, co jsou tady, tady tyhle ty potisky, tak ty jsou z 19. Jsem to takhle tady ještě trošku počmahral. A nic? Tak ne, no. Já jsem si tady udělal málo místa, no. A teď tady budu jako odsaz takhle se šmrdlat. Předpokládal jsem, že mi to na otočení vyjde.
Ty krásko, ne. Jo, kapacitně je to stejný jako ta jedna ta velká stanice na ta 1 MW. Takže je to všechno na 500 tisíc a digestáty na 10 MW. Je malinká, ale udělaná by dělala hodně, no. Ale ne, ne, no ježiš, já se dneska úplně, já se dneska si půjdu do rybníka zastřelit, nebo já nevím, ty krásko. No slámu jsem tam dával? Ne. Dneska to vypadá na dobrý den, že bude. Tak tady odsaď co, siláš? Siláš. Tady tyhle ty obrázky, ty jsou takhle trošku dál od těch kopulí, protože když se to na ně trošku víc nalepilo, tak ty potvory blikaly. Tak jsou trošku dál, ale z dálky to není vidět, že jsou daleko.
Tak, seno a močkunduláda, že jo? Řepa ještě. Řepa a močka. Pro řepu budu muset k sousedům. Tady v tomhle sile řepu nemám. Musím tady všechno, co jsem tam měl, jsem vykrouhal na odřezky. Tak a já si můžu... Já jsem zrovna začal klikat na opačnou stranu. Hurá. Tak a je to tam všechno. No já siláž jsem nemusel ani vozit, protože ona se mi sem sama stěhuje. Ona se mi sem stěhuje z toho, že jo, tady z místa toho, ze silážní věže. No jo. Takže to jsem si mohl ušetřit. Siláž a hnují. No jo, no. Je to... Tak nějak nedošlo, že ty věci se tady takhle toto. Tak to jdeme spustit. No, doufám, že mě teď tady nic nepřekvapí. Tady jsem neaktivoval siláž. Sjedu dolů, poboženu čas o hodinku.
Ale je zajímavý, že ze všeho to jde vyrábět ten metan a elektro, ale prostě z té řepy ani prd. Tam, když bylo zapsaný to elektro, tak to nešlo koupit, a když se odstavilo elektro a byl tam ten metan, tak to koupit taky nešlo. Nevím, proč to zrovna u řepy takhle to bylo. Tak se jdem podívat na ten fofr, ne, jak to povalí. Hodinka. No, za 2 hodiny 57 tisíc se zase není tak špatný, ne? Poměrně často se tady spí, protože je tady stejně jakože hovno co dělat většinou. Jo, tady když se teďka něco takhle pošmoulí, tak se bude stejně spát do jara. Tady v tom mám kousaný. Takže jo, tady ta bioplynečka malinká, pěkně udělaná. To se chlapům povedlo, až teda na to, že ta řepa jim to tady pokazila, že to nešlo díky té řepě koupit. No, jámy jsou taky v pohodě, až tady na to, co jsem tady vyvedl. Takže jo, já si teda loučím a čus, bus, autobus.